teďka doma budete dělat co? S tím synem? Přijdu domů, tak nakrmím svoje zvířátka, pomazím se s nima. Bydlíme se sestrou společně v bytě a já obhospodařuju jednu místnost ze zvířátky, ona obhospodařuje druhou místnost. Nyní vcházíme do koupelny, kde mám dostatek sena pro svoje milé zvířátka. Tohle je ráj mojí sestřičky a já mám ráj tady vedle. Mám tam svoje prasátka, kozičku. Vidím, co ty prasátka, co to prasátko, co ta kozička, co ta slepička papá, snažím se prostě jim dávat potravu čerstvou, necpu do nich žádný antibiotika. Pápej, aby si dávala krásné mlíčko, tvoje mlíčko je zdravé. A rodiče vždycky říkali, že je to jedno, když jsme zlobili, že když která byla nejdřív, tak dostala vyplaceno za to, že zlobila a říkali, že příště, až chytějí tu druhou, že dostane ta druhá, že se to časem srovná. My se opravdu snažíme uklízet, uklízet a starat se o ty zvířata, udržovat tady čistotu a pořádek. Tady je naše ovečka, to je Vládka. Zpátky, honem. Myslím, že to naši sousedi pochopí. Dostal si seno. No sice máme nějaké nesrovnalosti, ale my si časem ušetříme na nějaké domeček a zahrádku. Mám pocit, že jim zdravě, což nemusím kupovat biopotraviny, taky to maso, který až vykrmím to prasátko, tak co se mi neveje do mrazáku, nabídnu ostatním lidem v baráku. Kratší, ty máš moc dlouho. On se omotá kolem tebe a bude tě táhnout za sebou. Podívej se. Až mi bude nadávat, tak otevřu dveře a řeknu, podívejte se, co mám tady vajíček, nechcete nějaký vajíčka a když bude ten soused moc naštvaný, tak mu dám i zadarmo nějaký vajíčko. Ale vidíte, že ty zvířátka jsou jako v dobrém stavu, že nejsou zanedbaná. A věřím, že nakonec mi sousedi budou milovat a že prostě pochopí, že moje začátky prostě jsou, že jsou to jenom prvozačátky a že se snažím být úspěšná podnikatelka, mít svoji farmu. My právě díky tomu, že jíme to zdravý maso, tak jsme hezký, zdraví a prostě plný energie. A když prostě... Podívej se, nejsme tlustý, jsme akorát, máme plno síly, my dáme, ale se taky trošku učesat a občas podívat. No já vím, ale aby se tě lidi nebáli a nemysleli si, že jsi strašidlo. To jo, ale když děláš kolem zvířat, na to nemáš čas, jo. A taky kdybych přišla na paraděra mezi zvířata, teď by se mě báli. Stejné, no. Tak to vajíčko zatím je jedno, tak musíme hlídat, aby bylo ještě jedno, aby bylo jedno pro tebe a jedno. Čím víc jsem tomu praseti podobná, tím víc mě má rád. No. A když jdu mezi lidi, tak se zase zličtím.